Znáš, super. Tak to je nečekané. A já mám na starosti u nás podnikovou komunitu, protože máme na starosti transfer a vzdělávání. A já jsem v rámci tady té podnikové komunity vymyslela, že bychom mohli dělat pravidelně každý měsíc takovýhle workshopy s někým z praxe, kdo podniká, nebo kdo studuje a do toho vymýšlí nějaký projekt, nebo cokoliv. A jako první mě napadla tady Natálka, protože si myslím, že tady má určitě své místo a že nám určitě má co dneska předat. A rozhodla jsem se to dneska zaměřit na takový úplný základ a to je time management, protože s tím si myslím, že bojuje jak každý student, tak určitě člověk, co rozjíždí podnikání a hlavně v kombinaci student, co začíná podnikat, mi to přijde až smrtelný skoro kombinace. Takže bychom si o tom tady dneska mohli promluvit. Ještě bych chtěla říct, že jsem docela ráda, že je nás tu míň, protože to může být víc interaktivní. Já jsem se bála, že když tady bude 50 lidí, že to nebude zvladatelný. Takže to je za mě takový úvod. Já teďka předám Natálce, jestli chce něco říct a pak bych se pustila do první části, což bude rozhovor. Pak si dáme pauzu, můžeme mezi sebou nějak pokecat, dát si občerstvení a pak půjdeme na takovej workshop, což bude spíš taková diskuze o tom, jak to kdo dělá. Takže předávám mikrofon. Děkuju moc, děkuju Aničko, že jsi to všechno vymyslela, zorganizovala a tvému skvělému týmu, protože myslím si, že na Karlovce začít jako průkopník takový jako novější projekt a akci, která jako nemá úplně ještě předtím nějaké jako předchůdce, musí být těžké, takže super, že to děláš a myslím si, že každý měsíc bude lepší a lepší, takže jsem strašně ráda, že jsi to vymyslela. A děkuji moc vám, že jste přišli dneska. Strašně moc si toho vážím, že jako v dnešní době někdo přijde nějaké jako offline setkání a fakt si udělá čas. Takže děkuji moc, že jste přišli. Jsem strašně ráda, že tady jste a můžeme se do toho pustit. Tak já bych ještě chtěla říct, že v minulosti tady třeba takový podobný nápady byly, ale nešahalo se vůbec do řad studentů, což mně právě přijde jako pro studenta nejvíc přenositelná zkušenost právě student na studenta, takže mně se právě líbí, že ty krásně jako podnikáš a do toho jsi vlastně student a ještě na úplně jako jedný jako z těch těžších fakult, takže na to se tady dneska určitě zaměříme. Já mám takový tematický bloky a první z nich bude vyloženě o tobě, protože myslím si, že hodně lidí znají Adolfinátu jako takovou, ale možná ne úplně tebe. Takže jsem si říkala, že by to mohlo být zajímavý začít úplně z druhé strany, že bychom se mohli tak líp poznat. Takže já bych se tě chtěla na úvod zeptat, co ti naposledy udělalo radost. Co mi naposledy udělalo radost, tak asi vám trošku spoilnu nějaké jako věci, co se teprve budou dít, ale to je odměna za to, že jste přišli dneska. Takže dneska jsme nás zaregistrovali do největšího světového maloobchodníka na světových letištích Lagardère, takže budeme v Praze na letišti Václava Havla. Takže to se dneska stalo. Je to taková jako insight informace, ale už to víte jako první a budeme tam od května a budeme úplně jako na tom předním displeji přímo v tom obchodu Future is Local, takže jsem strašně ráda a to mi udělalo dneska obrovskou radost, no. Tak to jsem teda propálila, to jsem ani netušila, že to bude takhle hustý. Dobře, tak a co ti běžně dělá radost? Čím si, když máš špatnou náladu, co ti prostě zaručeně zvedne tu náladu? Tak to vím přesně, protože dneska se to zase stalo. Jsou to určitě vaše poznámky, které píšete do objednávek. A spousta z vás tam určitě napsala nějakou skvělou poznámku, nad kterou jsem se určitě jako potěšila. Takže jsou to určitě ty poznámky, kde vlastně
slečny, ženy, všichni, kdo se jako kupují naši kabelku nebo nějaký náš produkt, píšou jako většinou důvod, proč si tu kabelku jako, nebo ten produkt kupujou. A od jako věcí, že zrovna zjistila, že je těhotná, nebo že se zrovna zasnoubili, nebo že zrovna jako zvládla vyřešit jako nějakou těžkou situaci, tak to vždycky se zamyslím nad tím, že jako že někdo udělá takový krok a pak se odmění naší kabelkou, tak to si říkám, to je prostě skvělé, takže určitě poznámky u objednávek. Takže když jsme u kabelek, tak se přesunu do takového trošku více kreativna a mě by zajímalo, jestli si vzpomeneš na první věc, kterou jsi kdy vytvořila. Jestli nějaký výrobek třeba ze školky, já mám takový jeden ze školky a doteď nevím jistě, jestli jsem byl můj, nebo jsem ho ukradla, ale pamatuju si ho dost přesně, takže jestli za tebe něco? Tyjo, tak asi to bylo něco v keramice. Já jsem chodila ve školce i v první třídě, i ve druhé třídě na keramiku. A to byl taky jako malý kroužek a všichni tam jako dělali jednu věc podle toho zadání. Ale pak jsme se jako všichni porovnávali, kdo to má hezčí prostě. Takže něco v keramice to bylo stopro. Moje mamka to má možná ještě dneska v kanceláři na stole a má to jako na mince nebo na takové ty sponky. Byl to taky kočárek se segrou, když se narodila. Takže... Máš nějaký guilty pleasure? Co to je? Jsou to kriminálky. Jo, tak. Jo, jakože miluju kriminálky a co hůř, miluju české kriminálky. Jo, jako fakt mi dokáže zlepšit den nějaký jako hojer nebo prostě něco takového. Takže no, když chci fakt jako vypnout, protože je to docela náročné, když člověk neumí vypnout, tak fakt musí mít jako něco takového, co ho fakt jako přesune do jiného vesmíru. A pro mě to jsou určitě kriminálky. No tak za mě hojer je ještě jako hodně dobrý. Určitě si nedropla to nejhorší, bych tak řekla, že hojera si teda asi tak vymazlila. Dobře, co by o tobě podle tebe řekl člověk, který tě zná nejlíp? Třeba tvoje máma, nebo tak? Ty jo. Jak by tě třeba popsala? Moje mamka. Svý kamarádce třeba. Tak to vůbec nevím, ty jo. Ne, jako... Co by o mě řekla moje mamka, tak to fakt nevím. Jako moje mamka je člověk zrovna, co si nedá úplně dobrý příklad, který jako zbožňuje svoje děti nade vše. A myslím si, jako, že jestli je něco jako recept do života na spokojené děti a lidi, tak je to prostě mateřská láska. Jo? Jakože to, co nám naše mamka se segrou jako zakodovala, to je úplně jako... prostě to nejlepší, co mě někdy mohlo potkat. Takže to je fakt těžké říct, co by řekla o mě moje mamka, protože ta nám vždycky jenom říká, že jsme prostě nejlepší, nejúžasnější a furt nás jenom jako chválí, ale pak je Verča vždycky řekne, no, ale to nám říká, že no, protože je naše maminka, takže jako... Tak co ségra, co by o tebe řekla ségra? Ségra, co by o mě řekla, že ona by asi jako mluvila o sobě, jakože ona je moje antidepresivum, to by o mě řekla. Což je určitě pravda. Jo, bez Verči a jejího humoru by mě kleplo už dávno. Takže to by o mě řekla, no. Tak skvělý. A ještě poslední otázka, tedy z toho soudku. Co bys chtěla, aby si jako lidi, co tady dneska sedějí z dnešního rozhovoru, jednu věc, kterou bys chtěla, aby si o tobě zapamatovali? Asi, že to, že jako nějak vypadám, že mám nějakou fasádu, že ukazuju na Instagramu jako naše úspěchy, ale i neúspěchy, tak takhle nevypadá náš každodenní den. Můj každodenní den vypadá tak, že ráno vstanu, nevím úplně přesně, co stihnu, co nestihnu, kde budu, co vymyslím, co mě potká. Je to prostě obrovská nejistota a podnikání je jedna velká nejistota a jedna velká změna. Takže určitě si nemyslete, že lidi, kteří jsou jakoby úspěšní
v tom, jak jako v dnešní době my se koukáme na úspěch, tak že to všechno ví dopředu a že to mají nalajnované a že přesně jako ví, co dělají. Prostě neví. Já taky ráno vůbec nevím prostě, co budu dělat nebo jak se postavím jako k určitým věcem, které se prostě jako v ten den stanou. Takže nemyslete si, že jako lidi ví, i když vypadají, že ví, co dělají, tak jako většinou fakt neví. A prostě je to souhra náhod a toho, že je člověk ve správný čas na správném místě a toho, jak se prostě k těm věcem postaví. Takže nic není tak jednoduché a prostě nikdo není Superman. Takže budu ráda, když se odnesete, že prostě jsem úplně normální, taky každý den strašně moc stragluju a overthinkuju a všechno. Takže to asi. Tak to si myslím si, že krásně shrnula, jako o čem se tady dneska celý den chci s tebou bavit, protože já jsem se chtěla zaměřit i na to, že to právě není úplně sranda a že člověk, který třeba začne, tak ho vůbec jako nenapadne, co se jako reálně fakt řeší, že má úplně jinou jako představu. Jako sama vím, že jsem si jako myslela, že to je jako takový jako jiný. Takže se tě chci určitě zeptat, co za tebe tam potom bylo za ty největší změny. Ale když bychom se měli teda přesunout do toho tvýho podnikání, tak měla jsi něco takovýto v hlavě, že už bys to třeba chtěla dlouho dopředu dělat, ale něco tě tam celou dobu brzdilo? Měla jsi tam nějakou takovouhle, nějaký vnitřní strach nebo nějakou zábranu, že až do studu, až něco? Já jsem jako vždycky chtěla dělat módu, ale tak nějak jsem vždycky víc věřila té mojí akademické stránce, než té umělecké. Takže já jsem jako vlastně jednu dobu zvažovala, že bych šla na Umprum, ale strašně jsem si nevěřila, že bych udělala ty talentovky. To jsem jako si dopředu řekla, že prostě to neudělám. A proto jsem jako tam ani nešla a ani jsem to neskusila a prostě jsem uvěřila tomu, že bych to fakt jako neudělala a řekla jsem si jako na ty práva, to se nějak jako našprtám prostě. Tak jako zkusím se naučit tu učebnici a když se tam jako dostanu, tak OK, tak prostě budu právnička. Takže když jsem si vybírala jako vlastně tu školu, tak jsem, jako to srdce mě táhlo spíš k té módě, ale hlava mi řekla jako, to asi jako, na to jako nemáš úplně talent, tak prostě radši běž na ty práva, jakože zkusíš se to zapamatovat a to bude jednodušší cesta, než jako mít na něco talent. To si myslím, že jako je strašně komplexní věc. Takže tě vlastně obecně nenapadlo, že by si jednou dělala tohle? Jo. Než že bys třeba čekala do budoucna? Jo, přesně. Tak to je zajímavý. Dobře, tak ale pak jsi nějak začala z nějakého důvodu a byl tam pro tebe nějaký zlomový moment, kdy jsi řekla, jo, tak teď do toho jdu jako fakt naplno, tohle budu dělat, tohle mě naplňuje, nebo tohle mi dává větší smysl, než třeba to, co jsem dělala doteď a podobně? Určitě, byla to zkouška z trestního práva. Jako, jsou tady ještě nějaké další právničky? Jo, super, tak nevím, jestli už to máš za sebou, nebo ne. Máš, tak gratuluju. Ale zkouška z trestního práva, bych řekla, je prostě takový jako zabiják, no, jakože vás to zabíjí pomalu, ale jistě doma, když se jako 14 dnů, nebo v mém případě třeba 3 týdny na to učíte a pak jako po 3 týdnech vylezete z toho pokoje a jste úplně jako... co to je prostě, jako tohle fakt jako nechci zažívat a jestli tohle jako má být můj život právníka, tak to fakt jako ne, prostě potřebuju to jako změnit. A my jsme ještě jako ta akreditace, která jmenuje se to právo 2020. Jste někdo taky? Jo. No, tak prostě my máme trestní právo a obchodní právo v jednom semestru tu zkoušku. Takže je to vlastně strašně náročné po sobě. Dobrý den. Pohodě, super. Pojďte dál. Takže vlastně tady ty 2 jakoby nejnáročnější zkoušky máme v jednom semestru. A člověka to jako absolutně zničí, bych řekla. Jakože fakt neznám lidi, co by to zvládli jakože
Jako jo, bylo to těžké, ale v pohodě, nějak jsem to přežil. Ne, všichni jsou prostě zničení, jakože nechápu, koho to napadlo. Doufám, že ta další akreditaci už to jako rozdělili a každý to má jako v jiném roce, protože mít obchod a trest za sebou je podle mě jako nejhorší věc, co kdy vymyslel jako kdo na akademické půdě. Prostě lidi to dostane jako na absolutní dno, bych řekla. Protože jsou to tak těžké zkoušky, na které se učíš jako fakt dlouho a pak spoustu lidí to jako neudělá a učí se na to znovu. Jako OK, není to medicína, jo, to zase jako ne, ale jsou to prostě fakt těžké zkoušky, které tě jako donutí vlastně až v půlce studia se zamyslet nad tím, jestli to jako fakt jako chceš dělat, jakože tě to fakt dostane prostě na dno, no, takže pro mě to bylo rozhodně trestní právo, když jsem si řekla, OK, tak teď nechci paragrafy vidět jako půl roku, teď se potřebuji prostě nadechnout, protože je mi fakt špatně jako z toho, takže potom jsem založila Adolfinatu. No, k tomu bychom se mohli potom dostat, jestli jako máš v plánu ještě nějak skloubit i to podnikání a studium, to si myslím, že bude docela zajímavý, ale k tomu bych se vrátila až potom. Chtěla bych se zeptat, jestli máš pocit, že musíš být pořád výkonná ve všem. Prostě, že ve všem musíš jet na 100%, protože myslím si, že s tím mají lidi často problém, já třeba ano. A vím, že když má člověk rozjetý jakoby všechno, prostě baví ho všechno, dělá všechno, a chce se třeba zvládnout i spoustu rolí, jako, kterou má jako ten člověk, takže to může být náročný. Jak ty s tímhletím bojuješ? Hodně, protože samozřejmě, že to tak taky mám, jakože potřebuju všechno dělat na 100% a všechno mít pod kontrolou. A i když jako strašně moc věcí deleguju, protože to jinak nejde, tak stejně jako občas se přistihnu, že prostě kontroluji, jestli tam ta objednávka měla správně našitou etiketu, jo, což jako už bych fakt jako by neměla dělat. Ale já si myslím, že když jako člověk tu věc fakt jako miluje, tak prostě občas jako mikromanaguje, no, jako jo, občas jako se k tomu dostane, ale ten původ otázky byl něčem trošku jiným, myslím jako... Jestli máš pocit, že musíš být pořád výkonná ve všem, nebo jo. jsi naučila někde polevit, nějaký sféře svýho života. A v jaký? Tuším. Jako v celém mém osobním životě asi jsem polevila. Jako... Já jsem tu Adolfinatu pojala fakt tak, že to je prostě celý můj život. A myslím si, že jako ze začátku, tím jak já jsem fakt jako ten první rok se prostě nezastavila, já jsem jako neměla jediný den off, jakože to byl fakt jako jeden asi zatím jako určitě nejtěžší rok mého života, tak jsem se vlastně přistihla, že jako po strašně krátké době, po tom roce, už jsem si řekla, ale to takhle nevydržím, jakože to fakt OK, jako strašně rychle jsme překlenuli nějaké to začínající období, to období té začínající značky, která to fakt jako má těžké a musí se fakt strašně moc snažit, aby se jako někam dostala. To jsme jako zvládli fakt rychle kvůli tomu jako brutálnímu nasazení, ale pak jsem si uvědomila, že, a neustále se to musím jako připomínat, že vlastně člověk jako nemůže být ve všem 100% a musí jako v něčem polevit a je super mít víkend. Já mám teďka volné neděle. To jsem si dala jako předsevzetí, prostě v neděli opravdu budu se svým přítelem, protože ten chudák, ten naštěstí pracuje ještě víc než já, takže to jako je jediné moje štěstí, že vlastně můj nejbližší člověk jako je ještě větší workoholik než já, protože jinak jako už by to ten vztah jako nevydržel. Ale tím, že jsme tak nějak oba dva přišli do toho stádia, kdy jsme si řekli, že přesně jako v dnešní době vlastně zpochybňujeme jako všechno, jakože je láska opravdu jako příklad jako mezi mužem a ženou, je opravdu jako planeta tohle a tohle, ale na ten úspěch se pořád lidi dívají jako jedním stylem. Prostě úspěch je mít jako úspěšnou značku, mít prostě peníze, mít jako slávu, mít bávo, jo, to dneska říká Gabi v jednom podcastu, co jsem poslouchala, abych se trošku inspirovala. A
ale vlastně jako moc nespochybňujeme to, že ten úspěch vlastně může být úplně v něčem jiném. A já si to jako hodně uvědomuju, když se nám stane nějaká taková jako velká věc, třeba teďka, když nás zařadili mezi Forbes Trendsetters 2025, tak jsem si říkala, tyjo, až se tohle stane, tak budu jako úplně přece nejšťastnější, budu prostě na vrcholu mého štěstí. A já hádejte, jako nebyla jsem, že jo, protože prostě ten úspěch si myslím, že jako je v každém člověku jako vevnitru, v tom, jak se cítí, v tom, jestli má jako nějaký svůj vnitřní klid, jestli má dobré vztahy okolo sebe a tím se dostávám zpátky k tomu, že když jsme se to vlastně jako s přítelem začali tak nějak jako nastejno uvědomovat, tak jsme si řekli, že vlastně jako nechceme tomu dát jako úplně všechno. I když jsme si hrozně dlouho mysleli, že chceme, tak když se některé věci začnou dařit, tak vlastně si člověk uvědomí, že to není úplně jako ono. Takže ano, polevuju a snažím se a chci, takže učím se. To je ale dobrá zpráva, to jako většinou lidi dělají až po vyhoření, bych řekla, takže dobrá prevence. Dobře, co bylo jako největší překvapení pro tebe, když jsi začínala podnikat? Asi jsi měla nějakou představu, jak to jako tak funguje. A pak se to jako stalo, že jsi začala podnikat. Ono se to jako nestane z mých zkušeností jako ze dne na den, že si člověk řekne, tak teď podnikám, ale prostě postupně se to nějak děje. A co bylo pro tebe takový to aha, nebo takový to wow? Za mě to třeba bylo to, jak moc musíš pracovat sám se sebou a s tím jako slevit třeba trošku ze svých nároků na lidi nebo obecně na ty situace a jakoby umět třeba delegovat nějakou práci a nebýt jako pocit, že ty to jedinej uděláš, tak jak to uděláš jako správně. Tak jestli třeba i v tomhle se sama sebe překvapila, nebo něco, co pro tebe prostě bylo překvapující, že třeba kolik to stojí, nebo kolik času to jako vlastně žere, udělat jednu malou věc prostě. Asi jako kolik času a peněz to všechno stojí, že vlastně zase ono jako, když se řekne úspěšná značka, tak si člověk představí, že jako to prostě jede jako ten biznis, jo, jako že se to točí a že je to všechno super, ale jako fakt jsou dny, kdy jako víc platím, než víc jako dostávám a těch dnů je fakt jako hodně a člověk si myslím, že musí být jako v podnikání fakt extrémně opatrný a mít jako fakt velkou rezervu, protože i hned se může něco stát a něco fakt jako hodně pokazit a najednou je zase jako na nule. Takže asi mě nejvíc překvapilo to, že podnikání je prostě jedna obrovská změna a jeden obrovský kolotoč, který se neustále děje a vy jenom musíte. Vy na to vlastně jako nemáte úplně ani vliv, vy musíte jenom jako neustále reagovat na to, co se vám děje. A jako fakt se to jako blbě vysvětluje, ale jsou to prostě věci nebo příležitosti, které vám jako přichází a vy rozhodujete, jestli ji jako přijmete spolupráci s nějakou jako kontroverzní značkou nebo firmou, nebo i když to bude třeba za strašně moc peněz, a nebo jestli to odmítnete a třeba nebudete mít na výplaty. Tak to jsou takové jako každodenní rozhodnutí asi, co mě překvapilo, že vlastně jako člověk se neustále rozhoduje a je to takové jako těžší, no. Takže to nebylo tak, jak všichni říkají, že jsi jenom pánem svýho času a za první rok první milion, ale ty, jako co má člověk takovou tu představu, že jako já jsem si třeba myslela jako úplně naivně, že to podnikání, že se tam jakoby tolik nepracuje, jsem měla třeba takovou představu, jak se o tom jako mluví, že jako podnikej, že prostě budeš jako víc v klidu, tak to určitě. No a bylo něco třeba od toho svého podnikání, nebo obecně od tady toho života čekala a vlastně se to nestalo, že ti to že jsi říkala, tyjo, nevím, že třeba si budeš užívat třeba ty akce a vlastně třeba seš radši doma, nebo házím ti tipy, ale nechám ti odpovědět. Ne, to je super, jak mi házíš tipy, já se aspoň zvládnu nad tím rychlejší zamyslet.
Možná asi jo, no, jakože jsem si myslela, že vlastně si jako ty velké věci, které jako, na které každý podnikatel čeká, jako až bude v Elle nebo ve Vogue, že si to jako budu strašně užívat, ale ono, jak prostě každý den prostě člověk řeší fakt jako brutálně věcí, tak ten úspěch je jako ta 1 sekunda. A pak zase nic. A pak prostě zase problém. A je to furt jako dokola. A člověk jako je z toho takový někdy možná paralizovaný, jakože si říkám, tyjo, měla bych se to asi víc jako užít, nebo víc jako se aspoň zamyslet nad tím, že se to zrovna děje, ale na to fakt není čas. To je jako na tom to nejhorší, co bych jako chtěla změnit a určitě jako si myslím, že na to ještě nemám tu moc a že to úplně jako nepůjde, ale jestli bych něco chtěla, tak bych chtěla jako zpomalit podnikání, ale to prostě v dnešní době si myslím nejde, jako je to jako brutálně rychlé a člověk fakt jenom jako jeden úspěch, OK, jdeme dál, jakože musí strašně jako jet dopředu, aby se vůbec něco dělo. Růst a prostě zisk a tak, no. Dobře, tak tohle máme takový úvod. Já bych možná tímhletím uzavřela takovou tu počáteční fázi. Kdybyste třeba někdo z vás měl nějaký dotazy v průběhu, tak se určitě můžete přihlásit a zapojit se, ať tady nemluvíme jenom my dvě, takže kdyby vás něco napadlo, ať třeba k začátkům podnikání nebo k tomu, co jsme tady řešili, tak se můžete určitě zapojit. A já bych se teďka pomalu přesunula do toho, jak ty organizuješ svůj čas. Jestli si jako nad tím vědomě zamýšlíš, což už nám trošku prozradila, že se snažíš předcházet nějakému vyhoření nebo tomu, aby prostě ses v tom sama neutopila. Řekla jsi prostě, když jsi šla třeba na ty práva, nebo když jsi začala s Adolfinátou, že dobře, teď to asi budu muset začít si víc hlídat a víc si ten čas kontrolovat, víc si to nějak promyslet, jak ten den budu, prostě, že to není o tom, že 2 hodiny ráno, tak asi poleháváš, asi někdy taky, ale vlastně kdy byl ten moment, jestli jsi to někdy začala dělat vědomně, nebo se to prostě stalo tím, že jsi viděla, že máš denně 14 úkolů, který prostě se musí udělat. Jako určitě to nebylo na začátku. Já si myslím, že když člověk začne, tak prostě najednou zjistí, kolik toho je a co všechno se na něho začne valit. A je to jako jedna nezastavitelná masa a prostě se v tom snaží jenom jako zorientovat a udělat to, co nejvíc hoří. Takže jako hrozně dlouhou dobu byl můj styl jako odbavit to, co nejvíc hoří. A to, co jako nejdřív chci prostě posunout a schválit a jet dál. A tím jsem jako hrozně dlouho možná i jako ztrácela čas, protože samozřejmě jako velké značky nefungují, takže si jako někdo něco vymyslí a prostě na druhý den to jako vypálí do světa. Samozřejmě velké značky plánují jako roky dopředu, kvartály dopředu a to my jsme jako vůbec neměli. A když jsme vlastně v prosinci řešili jednu soutěž, Visa She's Next, tak tam jsme to začali řešit jako fakt mentoringově s odborníky a ti nás jako challengeovali k tomu, abychom si udělali plán fakt jako na 5 let dopředu. Což já jsem jako byla, já nemám ani plán na 5 dnů dopředu, jakože fakt nemám, jakože to asi vypadá, že přesně vím, co dělám, ale o tom to fakt jako není, jakože člověk fakt strašně rychle musí reagovat a musí hodně spontánně ty nabídky buď přijímat nebo odmítat. A to si myslím, že je jako takový největší rozdíl, no, co jsem tak jako vypozorovala. No a když porovnáš třeba život na právech bez podnikání a život teďka, je tam jako asi o mnoho míň času. Takže asi bych věřila tomu, že si člověk začne potom toho času svýho mnohem víc vážit. A nebyl třeba moment, kdy jsi říkala, tyjo, stojí mi to za to, jako nepřijdu tím o spoustu jiných věcí. To se vlastně říká s tím přítelem, ale obecně to myslím tak, že prostě jsi tak zahlcená, že se musíš prostě rozlídnout a nikdy nevidíš ten konec toho, kdy to jako skončí. Jestli tě nikdy nechytne taková ta panika, víš? Že si říkáš, tyjo, tak to, jako co budu dělat.
Jako jasně, že mě chytne. Jako taková panika mě chytá zhruba tak 7 dnů v měsíci, každý měsíc, jo, takže to si myslím, že by se jako taky mělo víc ve společnosti řešit, že prostě ženy fungují jako na základě cyklu a ne jako každý den stejně. A já to mám taky tak, jakože vždycky jsem si myslela, že já jsem spíš chlap a že jako prostě jedu, ale jako ne, fakt jakože záleží na tom, v jaké jsem fázi, takže taky podle toho, ale zase jsem odběhla od tvojí jako původní otázky. No, to já si myslím, že ono to hodně souvisí, protože taky to, že si přijdu jako, že jo, všechno mám v kapse a pak přijde a já jsem, tak to zabalím úplně všechno. Přesně. Myslím si, že to hodně se všem souvisí. Přesně, no, jako jasně, že mám dny, kdy si říkám jako, já vlastně nevidím ne jako konec, ale ani jako hranici, jakože mezi tím, že jako teď půjdu v klidu domů, jako já nejdu domů v klidu skoro nikdy, jako, to je fakt na tom to náročné, že třeba moje nejlepší kamarádka mi řekla, že od té doby, co jako mám Adolfinátu, takže ví jistě, že by nikdy v životě nezačala podnikat, protože je to prostě něco, co tě tak strašně pohltí, že by do toho nikdy nešla, ale já vás nechci odradit, jako podnikejte, dělejte to, co vás baví a vymyslete, co vás baví a v čem fakt chcete jako společnosti něco přinést, ale jako vždycky budou špatné dny. A jako já mám rozhodně víc špatných dnů než dobrých. A jak to řešíš, když se to stane? Většinou jako mám takové fáze, jo, jakože mám špatný den, ale ještě OK, jako nějak to prostě přejdu, nějak to zvládnu. Ale někdy mám fakt jako breakdowns, jakože jsem prostě, jako mám to tak třeba 3krát do roka, takovou fázi. A to jsem fakt jako 2 dny, že jsem úplně jako černé myšlenky, že prostě jako tak od zítřka už neprodáme jedinou kabelku, prostě všechno jako se to kazí, všechno prostě stojí za prd a pak většinou mě z toho dostane přesně moje ségra, která je moje antidepresivum. Takže určitě čas jako s rodinou, no. Ono to zní jako strašně jednoduše, ale prostě je to tak, no. Jako trošku přestat myslet na to, co má člověk jako vevnitř, v té hlavě, protože to jsou jako jenom myšlenky, které nás prostě ničí zevnitř mnohdy a mnohdy to jako vůbec nesouvisí s nějakou objektivní realitou, ale prostě přesně s naším cyklem třeba. Takže moje ségra, no. To je dobrý, že máš ségru. No a když jsme teďka u toho, co tě ničí, tak jsou takový 2 typy lidí a jedny ničí stres a některý, nebo chaos a některý zase nuda. Jaký z nich seš ty? Když je prostě nuda, tak seš vyřízená, nebo když prostě je toho hodně? Potřebuješ prostě... Já třeba jsem ten člověk, že když je nuda, tak jsem vyřízená. Já vůbec nevím, co mám se sebou dělat. Prostě já musím furt něco dělat. Ale zase je člověk, který potřebuje jako někdy fakt nedělat vůbec nic a je s tím úplně v pohodě. Jak to máš ty? Asi se to možná změnilo a mění v průběhu? No, jako já se snažím, aby se to změnilo, ale jako abych se bez výčitek v klidu podívala na film, tak to jako na tom stále hodně pracuju, takže jsem určitě člověk, kterého jako ničí nuda, no, jakože to se mi teda moc nestává, jakože bych se nudila, ale vlastně se hrozně často dostanu do bodu, kdy si říkám, ale já vlastně se chci nudit, já vlastně jako chci mít chvilku pokoj a chvilku jako mě prostě nechte žít, jakože si někdy cítím jako prostě mamka 15 dětí, a kterou prostě jako, od které všichni něco potřebujou a všichni jako prostě jí k něčemu potřebujou a pak mě to trošku jako vyšťaví a říkám si, Kristus, prostě chvilku, jenom chvilku mi dejte a pak tu chvilku mám a jsem prostě z toho nešťastná, no. Takže takový začarovaný kruh. No ale jak ty to děláš, když prostě máš tady to a potřebuješ vypnout a teď ty myšlenky jedou furt, že jo, řekneš si, dobrý, teď na to prostě hodinu nebudu myslet, ale ještě si aspoň zapíšu, co za tu hodinu udělám, prostě jako to není úplně tak jednoduchý, že jo, a hlavně furt myslíš na to, že no, už jenom hodinu, tak měla bych si jít lehnout, pak tě začne stresovat, jestli se vůbec vyspíš, jo, prostě ten mozek jede furt, tak jako
jak ty to děláš, jak to zastavíš. Jestli máš na to nějakou, že prostě víš, že prostě půjdu si zacvičit, nebudu si to vyčítat, prostě jo, pak to bude plus 15 minut, protože si musím dát ještě sprchu a podobně, ale jestli máš nějakou tu stopku pro tu hlavu, že prostě už, nebo řekneš si, končím v 6, tak prostě fakt končím v 6 a i kdybych měla rozepsanou větu, tak prostě odcházím. Mm-hmm. Máš nějaký takový, že už jsi prostě nekompromisní? Mm-hmm. Tak to je zase můj přítel, protože vím, že jako ten, když si na mě udělá čas, tak to zní jako teďka blbě, jo, jako když on si na mě udělá čas, tak já si říkám, OK, tak to já bych si taky měla udělat čas, jakože furt je to advokát a jako partner v advokátní kanceláři, takže má toho trošku víc než já, takže si říkám, když on si na mě udělá čas, tak já si ho taky udělám a když jsme spolu, tak fakt jako na tu práci nemyslím, protože to mám úplně jako oddělené. To jsou pro mě prostě dva světy, kdy my jsme spolu strašně málo a fakt se vidíme jako hodinu v noci a tu jednu neděli. Takže se snažím ten náš společný čas mít fakt jako promyšlený, jakože být tam přítomná a řešit jako nás dva a to, co nás jako fakt baví, nebo to, co zrovna řešíme a tak, takže pro mě to jsou asi jako hodně lidí, které mám takhle jako oddělené, se kterými fakt chci jako být v ten čas, nebo třeba moje babi a děda. To je jako, když jedu k ním na zahradu, tak si říkám, teď fakt jako se nebudu dívat na objednávky, protože chci s nima fakt být, takže podle lidí, no, asi to jako, mám to prostě rozdělené, jakože na práci, na srandu a práci, což je moje segra a mamka a prostě holky, se kterými nedokážeme přestat žvanit o práci, i když to neberu, jakože pracuju, protože je to prostě nějaké jako povídání a spíš jako brainstorming nahlas, ale pak mám fakt lidi, u kterých si říkám, že jako teďka vůbec nebudu myslet na práci. To mě ještě napadá, já jsem s tím měla problém, jestli jsi to třeba neměla podobně, nebo někdo z vás, to by mě zajímalo. Ale já jsem jako vždycky měla docela dost času jako na věci a na svý kamarády a na svého přítele. A pak jsem jako najednou začala pracovat a škola a všechno, ale já jsem nebyla schopná si ten čas prostě odepřít s nima. Takže já jsem měla jakoby furt ten čas s nima, docela dost velký a do toho tu jakoby školu věci. Ale pak mi vlastně nezbýval čas jako třeba na spánek a takovéhle věci. Takže já jsem měla prostě, nepochopila jsem, že jako přišla změna a já to musím někde osekat prostě a že to musím prostě osekat tam, kde jakoby se mi úplně nechce třeba, ale že třeba jsem přišla domů z práce po celém dnu a i tak jsem prostě s tím svým přítelem si chtěla třeba 2-3 hoďky povídat jako běžně. Pak jsem šla spát zase v noci a zase to byla prostě jaký nekonečný kruh. Jestli to neláká, že jako vy se vidíte 1 hodinu, tak musí to být, že jo, takový, že mu to chce všechno říct, prostě mít takovou tu běžnou prostě večerní rutinu, kdy prostě nic jako třeba chvíli neděláš, že jo, pokecáš. A teď prostě už ti to tam tíká v hlavě, to jo, když teďka nepůjdu spát, zase budu unavená. Nestresuje tě to? Jako já si myslím, že jsou fakt 2 typy lidí, co jsou jako willing to se ochudit o spánek a ti, co fakt jako ne. Co prostě budou spát těch svých 8 hodin, i když jako se bude dít cokoliv. A to jsem přesně já. Jako jestli něco fakt jako nešídím, tak je spánek. Jakože já fakt, když jako nemusím, tak jako nejdu spát v noci, jakože jako v noci, já nevím, ve 2 ráno, jakože vždycky se snažím jít spát prostě do půlnoci a vstávat někde jako o 7:30, prostě jako nedávám si jako nesmyslné nároky i v tomhle tom, protože vím, že když budu mít málo toho spánku, takže to bude mnohem náročnější, takže naštěstí jako je fakt jedna věc, kterou mám dobře zakódovanou v sobě, tak to je to, že se jako neochudím o spánek. A jako Matěj to má stejně, takže jako radši jdem spát, než aby jsme si prostě se vypneme, no. Jako někdy to prostě jinak nejde, no. Ale jo, jako mám zase moje nejlepší kamarádka zpráv, ta jako nejde spát před zkouškou. Ta jede jako all-nighter a prostě jde spát jako až po zkoušce na půl hodiny. Takže jako jsou fakt lidi, kteří dokážou
se vzdát svého spánku, ale já to určitě nejsem. Tak to je dobrý. Dobře, tak když jsme u toho plánování, máš nějaký konkrétní systém, který prostě je třeba trošku divnej, ale nějak se ti osvojil a funguje? Nebo jak ty plánuješ věci dopředu? Umíš jako odhadnout, kolik ti třeba zaberou času a podobně? No, tak v tom jsem jako taky hodně začátečník, protože já mám pocit, že všechno jde hned a když to není hned, tak je to pozdě, jakože tak se s tím někdo fláká prostě. A to je jako taky strašně špatný návyk, protože já jsem zvyklá, že já si to udělám hned, ale jako někdy to tak nejde, nebo úplně jako okolnosti tomu nejsou jako nakloněny. Takže plánovat věci dopředu je pro mě jako náročnější. A i ty kolekce, dneska jsem četla, že jedna slečna, kterou já hodně sleduju, londýnská podnikatelka, která založila od Muse, od D, Muse se to píše, najděte si to boží, tak ta plánuje 9 měsíců kolekci dopředu. A já jsem byla, že já jsem ráda, když to naplánuju jako za 9 dnů, jako to je fakt, to je jako si myslím úplně jako největší master skill umět jako plánovat třeba jako především asi ty kolekce, protože vždycky se věci jako zpozdí, vždycky to najednou nevychází, vždycky se někde prostě objeví nějaký problém, teď musíte jako vyřešit nového dodavatele, tam ten vám to nacení prostě strašně draho, tak to musíte zase zkusit někde jinde a najednou se to začne jako strašně sunout a najednou máte strašně málo času. Takže to jako úplně ještě nezvládám plánovat jako fakt na měsíce dopředu, ale jako mám úplně ten nejvíc easy prostě styl jako kalendář, poznámky, to-do list a Notion. Takže to jsou takové moje jako hlavní pilíře, kde jako mám všechny věci, co potřebuju vědět dopředu, ale hodně se to jako učím, no. Dobře, o kalendáři se potom můžeme pobavit ještě víc, protože ten třeba mi jako docela změnil život. A hlavně je třeba sdílený kalendář. To je jako hodně dobrý. To je life changer. To jsme... dobře. Když bys měla poradit nám tady jednu věc, která ti hodně změnila třeba přístup k tvýmu času, co by to bylo? K mému času jako osobnímu? No, jako jaká věc ti změnila to, jak vnímáš asi svůj čas, no. Pro mě to bylo třeba to, že jsem ho najednou neměla, protože jako, že jo, tak když jsme byli náctiletí a tak jako nemusíš nic řešit, že jo, prostě nemusíš chodit do práce, abys měl peníze, takže jako toho času je strašně spoustu a všeho je vlastně spoustu a najednou ti dojde, že to, co jsi žil doteď, tak musí být za nějakou, že jo, třeba pro mě to bylo za ty peníze, které si musíš vydělat, takže čas už na to není. Je to takový, tohle mi změnilo, jakože aha, tak jestli pro tebe tam byl nějaký jako v tom času, že jsi řekla, nebo že je třeba ten čas jako mnohem rychlejší letí, než jsi myslela. Jo, jako čas fakt letí mnohem rychlejš a čím jsem starší, tak ještě rychlejš. Což je na tom strašně divné, jestli jste se nad tím někdy zamýšleli. Jakože když jsme byli menší i jako o pár let nebo mladší, tak prostě bylo to trošku pomalejší. Jako já vidím rozdíl i třeba jako ty 2 roky zpátky před tou Adolfinátou a teď, tak samozřejmě, že to je obrovský rozdíl. Takže jako to, jak vnímám svůj čas, si myslím, že jsem tak nějak jako vždycky věděla, že to podnikání mi ho jako komplet prostě sežere, protože naši podnikají celý život a nikdy jsem jako nezažila, že by s pracovní dobou skončila práce. To prostě u nás jako neexistovalo a u nás se jako pracovalo vždycky a tak nějak to jako ve mně prostě bylo, že veškerý čas, který ty trávíš prací, tak je jako dobře. A že jako když děláš něco jiného, tak to je jako špatně. Takže to mi trošku asi nevybudovalo úplně jako dobré návyky k tady tomu, ale zase na druhou stranu. Můj teďka, když jdu třeba v neděli do práce, teď už to nedělám, tak mi vždycky říkal, jako, proč jdeš prostě v neděli do práce? A já říkám, nejsi náhodou ty v práci? Jakože
jako asi proto, že prostě v tom žiju celý život a protože jste mě to takhle naučili a on mi vždycky řekne, no ale jako to nedělej, prostě vyhoříš. Víš kolikrát já už jsem vyhořel a já vždycky říkám jako OK, a co s tím teda mám dělat, jako když se mě to jinak nenaučili. A pak si říkám, že vlastně jako něco na tom je prostě zkusit to podnikání a celý ten svůj čas začít brát trošku jako jinak, nebo aspoň se nad tím zamyslet, aspoň jako nad tím začít zkusit přemýšlet, abychom fakt nedošli do toho bodu vyhoření, což já bych jako hrozně nerada s Adolfinatou, protože samozřejmě ty jako body se občas jako blíží, ale pak si vždycky řeknu už jako ne, to prostě na to mám až příliš ráda, abych jako jednoho dne zjistila, že to vlastně nechci dělat. To fakt jako nechci, aby se mi stalo. A vlastně zároveň si myslím, že i když jako naši mě a ségru jako hrozně učili jako k tvrdé práci, tak to je možná i paradoxně to, co nám ukazují jako takové to zrcadlo prostě. Když jako budeš extrémně pracovat, tak to vyhoření jako vždycky přijde, takže váž si svého času. I když jako to někdy není jednoduché, ale prostě musíš jako na tom zapracovat. Ale mám z tebe takový pocit, že jsi jako hodně disciplinovaná, že nemáš moc takový to, nechám to na potom, že bys to měla nějak úplně jako na párku. Ale když je fakt nějaký úkol, do kterého se ti prostě nechce, odkládáš to prostě fakt dlouho, co tě nakonec donutí to udělat? Prostě máš takový to, že se v sobě jako řekneš, dobře, tak teď to prostě bude, nebo prostě to fakt necháš někde zapomenutý. Máš vůbec takový chvíle, protože mi přijde, že ty jsi docela člověk, co jede bomby, takže... Ne, jako určitě mám takové chvíle a věci, do kterých se člověku fakt jako nechce prostě. Třeba platit daně, jo. To je jako, občas se mi stane, že to zaplatím o pár dnů později, jo. A doufám, že z toho finančák nevšimne. Ale jako občas si říkám, dám si to na budík a budík strašně často odkládám. A prostě dám odložit, dám si to na ten stejný čas na zítřek. A pak jako je to pár dnů a už to jako dojde do bodu, kdy jako už je to taková moje krizová zóna a říkám si, ale ještě to zvládnu. A pak se mi tam nakupí jako víc věcí a přijde takový ten bod, kdy jako jsem vyspaná, veselá, energická a řeknu si, OK, teď to prostě všechno sfouknu. A jako dodělám všechny ty resty a vždycky mám prostě nějaký takový jeden den, kdy si řeknu, ne, musím prostě všechny tyhle ty věci fakt jako dořešit. A pak jsem strašně překvapená, jak rychle se to zvládne. Že? Jako, jak rychle člověk, proč to jako odkládám prostě měsíc, když to pak mám hotové za 5 minut, jenom protože se mi nechtělo, no. A pak to udělám stejně, takže... Já s tím mám ještě zkušenosti, že já vždycky, když mě chytne tady ten den, tak já všem odepisu. Já většině neodepisuju, takže všem odepíšu. A řeknu si, jo, dobrý, mám to za sebou. Úplně se to jako ve mně uzavře, ale oni mi začnou všichni odepisovat na zpátek. A já jsem to úplně myslela jinak. Já jsem myslela, že se toho zbavím v té hlavě, že jo. A pak zase 100 zpráv a já jsem, tak to je fakt příšerný, takže ono je možná někdy lepší fakt vůbec neodepisat, protože pak já jen najednou po měsíci, že jo, dobrý, mám se fajn, co ty? No tak to je super. Dala bys nějaký jako za tebe tip vyloženě pro ten time management, než si dáme pauzu? Co třeba za tebe je nějaká výrazná super schopnost? Za mě to je jako mít nejdůležitější věci hotové do oběda. To je jako, to se fakt snažím a myslím si, že jsem na to tak jako nastavená, protože jsem z vesnice a tam je všechno brzo ráno. Jo, tam jako když není pekařství otevřené v 6 ráno, tak všichni jsou jako, a kdy si to mám koupit, jako to pečivo na snídani. Takže mám takový jako spíš dřívější organismus, než jako, že bych byla sova. A to mi celkem jako pomáhá k tomu, abych jako fakt ty nejtěžší věci, na které jako člověk potřebuje fakt hodně rozhodovací kapacity a potřebuje jako hodně se nad tím zamyslet, vyřešit prostě ráno. A fakt jako
OK, jestli ráno jako přidám pár storíček, tak hned potom začnu dělat věci, které jako fakt vím, že potřebuji ten den udělat. E-maily, na které fakt potřebuji odpovědět a po obědě už je to takový víc chill. Sice vím, že budu muset pořád pracovat, ale už je to v chillu. Takže jako dělejte těžké rozhodnutí do oběda. To je docela dobrý tip náhodou. Dobře, tak já bych to možná tady utla a dala bych si pauzu, kdy si všichni můžete dát nějaký to jídlo. Prosím vás, dejte si ho, protože já jsem to nakoupila pro 40 lidí a jako já to nesním, jo, takže si